Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa. V tomto videu budu pokračovat v kampani verze Alien Isolation. Toto už je šesté video z kampaně. V tuto chvíli jsme si šli promluvit s Apolem, což je umělá inteligence Sevastopolu. A ten, který jsme mu nahlásili, že jsme už zničili veselce. A my zrušili karanténu a on nám odpověděl, že to je negativní a že pořád je něco v centru jádra. Tak jsme se měli podívat a objevili jsme tam obrovský úl. Tak teďka jsme se rozhodli ty jádra přetížit a zničit to tam. Tak jdem rád, no. No. No víte, že těch veselců je tady plno. Se kouknu na mapu, kam máme jít k tomu jádru. Tamhle. Bylo to těžký zjímat se, co za těch tady je tak strašně moc. Půjdem takhle a já už nevím.
Nevím to, nevidím to moc nadějně. To tady mám. Já se pokračovat dál a dostanu se tam. A ten pohybový senzor se vůbec nedá spolíhat, protože tady všude tam budou ty různě pustě a ty z druhé strany a v dalších šachtách. Takže kdybych skládal před každým signálem, tak z téhle skříně ani úplně nevylezu. Ale problém, že kromě těch mecenáců jsou tady ještě ty facehugsy, co skáčou na obličej. Kteří jsou stejně smrtelní. Ale aspoň jdou zabít. Ale přiláká to jiný mecenát, který na zemi. Musíme feskovat. No, jak jsem říkal. Takhle podáváme na vás. Jsem vás neviděl. Tak snad ne, no. Ale ještě uvidíme. Ten nás asi viděl. To není dobrý. Co tady leze? No, tentokrát to bylo úspěšnější v minulé. Zatím.
dále. A to ještě chvíli počkáme. To už je pryč, no. Maskování je asi pryč. Asi nás odhalili, no. Cože, musím si pojít energii. Tak si jde tam. No, rychle. Thank you.
dělá kromě. Se se představit svůj. Uložil. Teď musím vyjet výtahem na hlavu. Jsme zase o kus dál a už tam skoro budem. Tak, tímhle si myslím, že to video už ukončit a uvidíme se u dalšího videa.